Ahoj, takže vás tady opět všechny zdravím z dalšího magického pátku nebo u kteréhokoliv jiného magického dne. Dneska si zase otevřem nějaký magicky. Přišly mi do sbírky krabiček další dva bundly z Nikar Racing a Ikorie. Ale ty si necháme na příště, někdy do budoucna. Dneska totiž dorazil prelíz, deck a dva se boosty k tomu Kamigavi Neon Dynasty. Zítra se konají prvka v hernách, bohužel jsem v práci, jinak bych snad povedlý vyrazil si i zahrát naživo. Na aréně už jsou karty od Čeriška. Už jsem si tam tři balíčky otevřel. Tady v tom by měl být ještě kód na nějaký balíčky do arény. Plus, tady máme ještě pět boosterů. Set boosterů Midnight Hunt. Protože minule z bandu nám nic moc nepadlo, tak to dneska zkusíme vylepšit. A plus, se ke mně dostali dva balíčky Pokémonů. Ze série Chilling Game. Takže si na závěr otevřem asi Pokémonů. Každopádně, začneme prýs deckem Neon Dynasty. Edice vychází jakoby příští týden až. To si dáme celý set booster box, na který se hodně těším. Nevěděl jsem jakoby... Noc nemusím ten asijský styl, ale ty karty vypadají fakt nádherně, ty arty. Takže si myslím, že to bude pecka. Máme tady teda 6 boosterů, myslím, 2 boosterů, že by tady mělo být. Kostka. Nějaký povídání. Kaito Shizuki. A tady počítadlo, nebo teda oddělovač do krabičky. 6 boosterů. A teď v tom balíčku by mělo být nějaká promokarta, myslím, že Mythic. Nebo Rero. Plus kód do arény na boostry. Jo, takže kódík si skvám. A máme tady Rero. Grisifang. Legendary creature. Krysí pilot. A plus tady jsou ty... zápisníky na dvě karty. Takže jo, jdeme na to. První boostřík. Draft boostřík. Draft booster je 15 karet, myslím. A to se booster je 12. A ninjitsu. Dokuchi Shadow Walker. A vrací se tady teda abilita ninjitsu. Která, pokud jsem to dobře pochopil, když s tím zautočíte s tou kartou a použijete abilitu ninjitsu, tak si ji můžete vrátit do ruky a zautočit s jiným ninjou. Fango Shikigi s Ditachem. Aaron Hoofball. Vlasti Komony. Nebude měl moc extra průjíštět. No, saga. Come on, Replication Specialist. A první Rero. Thundering Raiju.
Tři drojky a zajistem. A dokonce první foil. Základní letal exploit. Bloodfell case. Dvoubarevný land. A token. Commoning. Rero. Tatsunari. Toad Rider. Zase dvoubarvý land. Tady teda hodně krysích ninjů. Zelená sága. Tady máme mytika. Spirit Sister's Call. Takže první mytik. A tady je ta full artová země. Musím říct, že jsou docela povedeny ty země. Monky. Další sága, takže v každém balíčku sága. A další hero. Invoke Justice. Sorcery. Je tu target permanent from graveyard to battlefield. A další land. A token samurai. Mythic další. Blade of Dony. Za dvě many. Tři jednička měnit. Uncommonový foil. Cover technikám. Human Ninja. Další land. Token, tak dva mytiky. Šestý draft boostů. Je docela dobrý, si myslím. Dokučí Shadow Walker. Je tribut tu hraby sága. Obrhní len a token. Tak a dva boosty.
Nemáme teda art na začátku klasicky. Lent, úbrný. Kamalinky. Kamalinka, manová sága a... Orc Headhelm. Jako rero. Plus Uncommon Foil, High Speed, Hoverback. Takový cyberpunkový arty. To je ten svět, taková cyberpunková kamigala. Dalo by se říci, akorát to nemá tolik bugů, jako měla ta hra na začátku. A... Další léro je Brilliant Restoration. Return all artifact and attachment cards from your graveyard to battlefield. Za 7 money. No co, dobrá karta asi. A saga foilová. Takže to teda byly coming out. Neon Dynasty, první pohled na novou edici. Prařili jste teda dva mytici. Což je docela dobrý, si myslím na 6 boosterů. A teď se podíváme teda na těch 5 balíčků i mistrelí. Midnight Hunt. Minule se podařil foilový mythic, ale ten nejlevnější, co v té sérii je. To je docela škoda. Tady arkarta zase. Full artový land. Takže, teď jsem si bouchnul do kamery. Doufám, že dneska by se mohl podařit ten mythic masakr. Takže komony. Come on. A rero. Light up the night. Plus common foil. Zajdu ještě on common jde. Hrtí klent. Tady máme showcase, kartu, Tavern Rafian, to si myslím, že už jsme měli při minulý otvíračce, další showcaseová karta, Old Tamar, a Downheart Mentor, a Mythic, Primal Adversary. Krásnej vlček a foilový jero. Jadar. Legendary creature. Arti Klent. Kamony, je tady hodně těch vlků a to mám rád. A další rero. Willow Geist. A foilový common. Token. Arti Klent. Showcase karty, Shady Traveler, Spellrun Painter,
Kessick Naturalist a Rero Old Stick Fingers. Plus foilový, come on. Tak je. Poslední balík. Keekland. Come on. A další showcase, Downhard Wardens. A další mythic. A ten samý Primal Adversary. Škoda. A commonový showcase, Village Watch. Token. Takže jo, povedlo se nám dva mytici teda z pěti boosterů, ale škoda, že je dvakrát ten samý, takže jeden bude na výměnu, no prodej asi, nevím jak je tenhle, jak si stojí. Nějaký showcase foil. Foilový Rero. Takže určitě pár karet do zbytky doplním. No a teď teda poslední věc, kterou jsem nikdy nevěřil to budu otvírat, ale dostali se ke mně dva balíčky Pokémon. Zde se jmenuje Chilling Rain. Mám teda 10 karet, co tady píšu na balíčku. A jelikož já znám Pokémony jenom ty, co si pamatuju, když mi bylo tak 10 až 12, což je vlastně strašně let, tak jsem si teda kouknul, co by mohlo být tady v té sérii za starý pokeše, a zjistil jsem, že tam teda, tady máte kódík, kdybyste chtěli, Pokémon určitě hrát nebudu, až vám to otočím. A jedna, dva, tři, čtyři karty se podle mě dávají dopředu. Zjistil jsem, že z těch starých, tam je teda Snorlax nějaký, který je úplně mega vzácný. Pak nějaký Zapdosové, který se mi teda moc nelíbily, ale je tam Kakuna, Beedrill a Weedle. A Koffing s Weezingem myslím, že tam je, a hlavně Ghastly Hunter. A ty vole, jak se jmenuje, Gengar. Jo, Gengar je ten třetí, takže vytáhnout někoho tady z těch by mi vůbec nevadilo. To bych si možná i nechal. Tady nějaký trenér, co to je trenér? Neznám. Farfetch. To je jaký starý Pokémon, to si pamatuju. To si taky možná nechám. Neznám. Tady je teda nějaký to holo, nebo jak se tomu říká. Myslím, nebo reverse holo. Těžko říct. Neznám. Je to zrovna balíček, aspoň Farfetch teda. A číslo dvě. Tady máte zase kódisko, kdyby někdo chtěl do arény. 1, 2, 3, 4. A modrá energie. Jde. Killio. Jde. Slowpoke. To taky znám. Já jsem teda neviděl, že tam je. Jsem si přehlíd. A Koffing. Je to tady. Aspoň jeden. Když ten arc není zrovna moc jako hezký. Ale Koffing. Neznám. Tady tedy to holo. Nějaký kajce trenerský. Weezing! Je to tam. Aspoň teda Weezing.
Koffingem. Paráda. Mě zajímalo, jestli ty karty jako jsou nějak rozdělení. Variéra. Nebo tak. To je jedno. Každopádně, to je z dnešního odnikání vše. Příští týden, buď, anebo až ten přes příští, si dáme kamigavu celý set booster, kde doufám, že nechytáme nějaký draky. A potom, už ten další týden jsem koukal, že 23. by konečně měli být nový opíší hokejový, takže jsme si konečně dali za nějaký hokej. To je teda pro dnešek vše. Já se s vámi loučím. Druhá webka teda dneska měla být směřovaná na psa, ale on mi utek. Takže jste mi koukali aspoň na ruce. Doufám, že to nevadí. Každopádně mějte se fajné. Sbírejte s radostí a zase někdy čus.